Dobrý den, vítám vás u sledování videa zaměřeného na produkty míle. Na dnešním videu si řekneme více o tématu údržby myček nádobí. Ukážeme si, jaké čisticí prostředky můžete použít pro údržbu myčky a také, jak se starat o vnitřní komponenty uvnitř myčky. Údržba myčky nádobí je velmi důležitá a proto se doporučuje myčku udržovat a čistit často. Z toho hlediska má Miele tyto dva čistící prostředky. Jeden z nich je Dish Clean a druhý Intense Clean. Dish Clean je čistící prostředek, který důkladně odstraňuje tukové usazeniny a vodní kámen přístroji. S Intense Cleanem snadno vyčistíte vnitřek myčky. Prostředek rozpouští vnitřní usazeniny a také odstraňuje nepříjemné zápachy uvnitř myčky. V okamžiku, kdy se rozhodnete použít jeden ze dvou čistících prostředků, tak aplikace je velmi jednoduchá. Je nutné, aby myčka byla prázdná, to znamená, aby v ní nebylo žádné nádobí. Poté si vyberete jeden z těch prostředků, jednoduše otevřete víčko a celý objem nádoby, kde je sypký prášek, vložíte do prostředního koše. A na myčce si zvolíte konkrétně program, který naleznete v další nabídce. Jedná se o takzvanou údržbu přístroje. Zvolíte si tento program a zavřete myčku. Myčka se vám po dobu mytí perfektně vyčistí a máte údržbu hotovou. V okamžiku, že máte myčku nádobí, která nemá v nabídce speciální čistící program údržba přístroje, tak to lze obejít tím způsobem, že na myčce si zvolíte intenzivní program na 70 nebo 75 stupňů Celsia a postupujete takto. V myčce zase nesmí být žádné nádobí, pustíte program bez čistícího prostředku po dobu 20 minut. Po dobu 20 minut probíhá v myčce čistě oplak. Poté otevřete myčku, vložíte tam čistící prostředek zase do prostředního koše bez horního víčka a necháte proběhnout standardní mycí proces. V okamžiku, kdy se myčka umyje, tak máte čištění hotové. Spousta zákazníků se nás ptá, jak mají často myčku nádobí čistit. Na to je velmi jednoduchá odpověď. Na zadní etiketě těchto čistících prostředků máte napsáno, že se to doporučuje minimálně 3x ročně. U některého čistícího prostředku, jako je například Dish Clean, se to doporučuje až 5x za rok. Nyní si ukážeme, jak čistit vnitřní komponenty uvnitř myčky. Konkrétně se jedná o ostřikovací rameno, které naleznete ve spodní části. Dále o filtr se sítkem, v prostřední koši naleznete také ostřikovací rameno a nezapomínejte také na třetí ostřikovací rameno, které naleznete nad příborovou zásuvkou. A toto ostřikovací rameno se vyjme tímto způsobem, že zatlačíte nahoru a proti hodinovým ručičkám vytočíte ven. Tak. Všechny tři ostřikovací ramena umyjete pod vodou umyvadle a filtr se sítkem také umyjete důkladně pod vodou v umyvadle. Necháte oschnout, otřete a znovu nasadíte do myčky a máte hotovou údržbu vnitřních komponentů v myčce. elektro.cz.com Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. elektro.cz.com Váš specialista nejen na spotřebiče.